dámy a pánové. Vítám vás na tiskové konferenci k Mezinárodnímu hudebnímu festivalu Rock for Soul, který se bude pořádat 2.11.17 divadle Hybernia o 19 hodin. Moje jméno je Jakub Mírek, já se a kolega Beran představím nás najednou. My jsme autoři, organizátoři toho projektu, spolupachatelé všeho, co s tím do nějaké míry souvisí. Dovolte, abych představil Joela Turnera, kterého tímto vítám, Joel Jenkins, který jsme měl promítnout videoklip mezinárodní The Parliament of Souls, který vlastně měl premiéru loni na podzim 2016 na Žofíně. To byl vlastně start celého toho projektu, byl to i start našeho seznámení s Joelem Turnerem, který zpívá jeden z těch partů v té písni, v každém případě tu písni najdete na YouTube. A chtěli jsme vám promítnout asi dvouminutový sestřih z loňského koncertu a videopozvánku na koncert letošní. Devotedly carries a hydrangea bouquet, whispers to her daughter of the loves of her great aunt, all the beautiful women now united here, darker now, but long before the evening comes, the night lights all are brightening, no longer moans, no longer heaving sighs. A parliament of souls is now convened. Diamonded with light, the cemetery shined. Death is not to be believed in here, like generations long before. Feel the way and pass from door to door, and yet they live. Who lit that sparkling light? What secrets will my daughter tell her aunt? The parliament of souls will say, silent as if le silence in a damp island on a faithful azobaki. Dans la cour, on entend un chien aboyer. Calme-toi, we are no ne fermerons pas la porte. Escaping from devant le parlement of our souls, des âmes mortes devant le règne des âmes mortes. Měl jsem velkou radost, kolika lidem se to líbí, když jsem ty umělce oslouval, jak mi psali taky pozitivní ohlasy, jak je to fajn, že by do toho šli. Já jsem řekl, to je skvělý. It was a beautiful song, first of all, lyrically and melodically, and played wonderfully by everyone and sang wonderfully by everyone involved. No longer making moans, no longer heaving sighs. A parliament of souls is now convened. And if land conquers all,
entend un chien aboyer. Já si myslím, že v životě musíme neustále se zeptat každý den, co jsme udělali ten den, jak jsme ji prožili, jak jsme se postavili před ten život a ten smysl našeho života taky. And all the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. Oh, oh, oh. I can't take it, it's so unpredictable. I'll get straight with the man, I wanna go and get straight now. I wanna go and get straight with the man, I wanna go. Když rostáme, pak se hádáme a usmíchujeme, jen s pomocí Boží znovu stáme. So much talent. Rock for Soul. Unikátní setkání domácích i světových hudebníků. Vystoupí rocková legenda Jolene Turner z Deep Purple a Rainbow, královna české pop music Eva Farna, reprezentantka České republiky v Eurovizi Martina Bárta a vokální uskupení Skety. Spolu s Kamilem Střiavkou, Justinem Lavašem, Joanou Jenkins a mnoha dalšími hudebními osobnostmi vytvoří nezapomenutelný večer plný skvělé hudby. Nechte se unést známými skladbami Hallelujah, Jesus Christ Superstar, Nothing Else Matters nebo Smoke on the Water v jedinečném a neopakovatelném podání. Mezinárodní hudební festival Rock for Soul proběhne 2. listopadu od 19 hodin v divadle Hibernia. Atmosféra nabitá vzpomínkami na osobnosti, které utvářely hudební dějiny, ale také na všechny, které jsme měli a máme rádi. Neuctíme je smutkem, ale pořádnou porcí hudební energie. A kdo jiný by mohl provázet takovým večerem, než populární duchovní Zbigniew Čendlik. Program je určen nejen pro rockové fanoušky, ale pro celou vaši rodinu. Rock for Soul. Contributed to many different concert situations, but this particular one is very, I'm very excited and honored to be here for Pavel. And that's how this started and got me interested because he was such a great man. Will you sing the same songs as last year or will there be new songs? I think there's a few new ones, a few new songs, but there are some that we repeat from last year. Mm-hmm. So is there anybody who has had the same effect on you like Havel, who has inspired you like Havel? Yeah. Maybe one of his colleagues. Well, actually no, because there's no heroes left. Mm-hmm. He was a true hero. Mm-hmm. And if we look around today, whether it's in music or politics or art, there's just no heroes left like he is. Joe, would you please tell us to which songs we can look forward? Well, of course, Smoke on the Water
It's a big favorite. So. Kožna. I will probably do two different Rainbow songs now from acoustically, an acoustic guitar, and of course we're going to do the rock band at the end. So I believe the concert's going to have something for everyone. But maybe next year we'll change it so much that you'll have to come again. Ale určitě budeme to změnit příští rok, že musíte se vrátit příští rok. Já jsem trošku přidala svoje slovo do toho, promiňte. Anžeko, můžete, ale já myslím, to má smysl, že jo? Joana, hezky, jo? A my chceme říct, že my nechceme končit letošním rokem, byť samozřejmě není to tak jednoduchý zorganizovat takový koncert. V příštím roce chceme určitě pokračovat dalším koncertem v České republice. Když nám bude přáno, tak bychom to chtěli udělat ve Fóru Karlín. Pozvat ještě další lidi ze světa. A samozřejmě otázka, jestli ten koncept, který my děláme, proto tomu říkáme Mezinárodní hudební festival, děláme to indoor, děláme to v divadle, že jo, což dneska třeba John Bonama se to strašně miluje, dělat to v divadle, má to jinou atmosféru. A ještě k tomu divadlu chci říct, kdo znáte divadlo Hibernia. My tam budeme mít svoji vlastní scénografii, své vlastní dekorace, a jak ve vstupu do divadla, tak v hledišti. To, co je na tom zajímavé, je to, že když si představíte to divadlo, dejme tomu tady jeviště, takhle hlediště, jak sedíte vy, tak tam budou natažený takový neviditelný lanka, na těch bude takový, řekl bych, tematický osvětlení, velmi pěkný. A vlastně v tom divadle se vytvoří takový tunel. Za námi bude zadní videoprojekce, to jsme na Žofíně neměli, protože tam není stacionární videoprojekce. Takže myslíme, že i po vizuální stránce to bude mít obrovskou atmosféru. Takže máme plány velký, jo, ale samozřejmě bychom si představili, že by těch koncertů třeba bylo v tom dušičkovém čase víc v České republice, zahujeme nějakou spolupráci s Německem, chtěli bychom se možná dostat do Polska, chtěli bychom to rozjet, ale samozřejmě zásadní věc je, jestli to bude mít takový ohlas, ten koncept, jaký by byl potřeba. Když mluvím o tom In Love We Trust, my bychom si představili třeba jarní koncert, který by byl Rock for Souls pod textem In Love We Trust, to se asi do toho května docela hodí. Takže plány máme různé, ale chtěli bychom zachovat ten koncept, který tady kolega naznačoval, že ta první část je taková akustičtější, intimnější a vrcholí to prostě rockovou muzikou a my si myslíme, že těm dušičkám všechny tyhle styly patří. Samozřejmě ne každému se musí líbit ten náš výběr těch umělců. Proto jsme taky zvolili tu koncepci, že ne všechny opakujeme, ale příští rok jednáme s řadou, já si jména nebudu říkat, aby potom, když to někdo napíše, ty někdo nenatlouk, že to s ním ještě nemáme na 100% domluvený, ale jako můžete očekávat, že další velká jména z české muziky a kvalitní jména, stejně tak jako z toho zahraničí se musíme přinést a udělat to ještě v podobném rozsahu v tom Fóru Karlín. No, uvidíme, co nám život ukáže. What was your reasons to decide participate on this project again? I believe in the project. I believe in the meaning and feeling of the project. We are honoring Havel first and now we are celebrating it again. This time we will, as I said, do Parliament of Souls, the theme song, live, which was different from last year. And I believe that in keeping this memory alive, maybe we can inspire people, you know, to be more like Havel, because this is what the world needs. And while I'm at it, I would like to thank our organizers. A samozřejmě, jak teďka hovoříme, a rád poděkovat tí pořadateli, pořadatelům, pro nás pozvat. And making us a part. A abychom mohli se účastnit. Of this very important, wonderful concert. Velice důležité a báječný koncert. Thank you, Joe. Thank you. Děkuji. Thank you. Can you give us some story from your era, from Deep Purple? Short one, please. Wow. As can, you like. Can you tell us some story? Yeah. Can you, please? Can. What's the story? No, dotaz bylo, můžete nás říct nějaký příběh a my jsme koukali a řekli, dovolíš říkat nějaký příběh?
this is rock and roll, and there's many stories, but some are hard to tell. Je to rock and roll, takže jsou spousta příběhů, ale nějaký jsou těžší to říct. Perhaps nebo opakovat veřejně, bych to překládala. Možná nějaký, který nebyly tak vyhodný pro, no, pro mladé děti a ženy, dámy. All I can say is that this was a wonderful time in my career to play with my heroes, Deep Purple. I loved them since I was a boy. Všechno, co můžu říct, že bylo to báječný čas hrát si jeho hrdiny. Bylo to krásný čas životu. One of my favorite bands, so it's a dream come true, and I'm proud to present this to you at the Rock for Soul concerts. Thank you. Jeden z jeho oblíbených kapely, bylo to opravdu životní sen splněný a on má radost to prezentovat k vám v Rock for Soul.